Bývalá burzovní makléřka Ellen Foster po děsivém incidentu zůstává doma. 8 let si plní bez reptání své manželské a mateřské povinnosti. Když ji ale manžel nechá na pospas osudu, začne uvažovat nad návratem do zaměstnání. Jenže časté přízraky jí připomínají, že to nebude tak jednoduché, jak se domnívá. Sekretářka. Příběh ženy, která udělá cokoliv, co si umí. Sekretářka.